Orlický.net. Regionální události. Lidé podepisují petici proti Galvanovně. Rákosníčkova hřiště jsou již ve výstavbě. Rally zavedla závodní týmy do Arboreta. Posloucháte regionální události z Orlických hor a Podorlicka. Rozsáhlý požár Galvanovny v nádražní ulici v Lančkrouně, ke kterému došlo přesně před měsícem, vyvolal mnoho reakcí. Vedení města říká, že udělalo maximum pro informovanost a bezpečnost obyvatel. Spolupráce města s hasiči měla být v době požáru dokonce velmi dobrá. Obyvatelé domů, které se nacházejí v těsné blízkosti tehdy hořícího areálu Galvanovny, si ale myslí pravý opak. Nikdo nám pořádně neřekl, co se tam děje. Pak teda, když to lítalo, tak jsme nevěděli, jestli teda zůstane barák, jestli budou okna pryč, co se prostě stane. A potom taky nikdo teda dvakrát nechodil. A když jsme se teda ptali, co třeba když se to bude likvidovat, jestli to tam budeme ty výpary z toho mít, nebo to tak prostě nezájem z města. Jsme nešťastní. Skutečnost, že radnice obyvatele lokality neinformovala, připustil v tiskové zprávě města velitel městské policie. Město totiž nemá obecní rozhlas a v době požáru disponovalo jen SMS infokanálem s minimálním počtem příjemců výstražných zpráv. Vzhledem k tomu, že se lidé chovali neukázněně a přelézali bezpečnostní pásky, museli být všichni strážníci povoláni k zabezpečení místa, ve kterém zasahovali hasiči. Kapacita městské policie nemohla být využita k obcházení jednotlivých domácností, ale k řízení dopravy a udržování pořádku v uzavřené části města. Z pohledu hasičů byl tento požár mimořádný. V prostoru Galvanovny došlo k backdraftu, tedy explozivnímu hoření, při kterém teplota dosahuje neuvěřitelných 500 stupňů Celsia. A jeden takový výbuch se podařilo natočit. To, co létalo vzduchem, byly kovové bombičky. A bombičky bylo možné najít v širokém okolí požářiště i několik dní po uhašení plamenů. Některé skončily na chodníku, jiné zaryté hluboko v zemi. Několik z nich poškodilo okna, skleník nebo třeba přední sklo osobního auta. Jen shodou okolností letící kovové střely zřejmě nikoho nezranily. Je tak logické, že se lidé z této lokality bojí o vlastní životy, z obnovení výroby. Takže se domníváme, že je tam spousta prostě nebezpečných látek, které nás přímo ohrožují na životě a máme neustále strach a obavy z toho, že se to bude opakovat. Proti záměru obnovit výrobu sepsali obyvatelé lokality petici, pod kterou se již podepsali stovky lidí. Proč to podepisujete? Protože souhlasím s peticí. Petici podepsalo cirka k dnešnímu dní 200 lidí. Jsou to lidi, kteří jsou nejen ve bezprostřední blízkosti provozu, ale i z celého města. A reakce radnice? V tiskové zprávě o těchto lidech nenajdete ani zmínku. Starostka města Stanislava Švarcová uvedla, že jí bude mrzet, pokud několik desítek lidí přijde o práci. Lituje také majitele firmy, který kvůli technické závadě na kabelu čerpadla přišel o majetek v řádu milionů korun. Oni nám potom řekli, tak ať se odstěhujeme, teď ten barák nikdo ani nekoupí, když to takhle je. Každý, když se dozví, proč to ten prodává, tak se sebere a odejde, takže jako... David Langer, Orlický net. Máš peníze? Studenti posledních ročníků středních škol v regionu dospěli k závěru svého studia. Čekalo na ně poslední zvonění, tedy poslední uvolněná aktivita před maturitními zkouškami. Do ulic měst vyrazili studenti v různobarevných převlecích a od kolem jdoucích vybírali drobné peníze na oslavu zakončení studia. Hoří škola. Takhle, jo. Děkujem. Vedle peněz, ale někteří lidé studentům nabízeli i jiné předměty. Nám se s kamerou podařilo zachytit mladíka, který nabízel místo peněz ubaleného jointa. Martin Dufek, Orlický net. Rákosníčkova hřiště, projekt jednoho z potravinářských řetězců, začínají nabývat na obrysech.
V Podorlicku v letošním hlasování uspěla hned tři města. Lanškroun, Rychnov nad Kněžnou a Ústí nad Orlicí. Oušťáci mají své dětské hřiště od uplynulé neděle v provozu na sídlišti na Štěpnici. V Rychnově nad Kněžnou během tohoto týdne vznikne další hřiště za paneláky v Havlíčkově ulici. S jeho slavnostním otevřením se počítá 24. května dopoledne. A v Lanškrouně? Tady se zdejší radnice nedokázala rozhodnout, v jaké lokalitě nové hřiště vznikne. Proto vyhlásila anketu o jeho umístění. Obyvatelům nabídla dvě lokality. To se některým lidem nelíbilo, a tak místní občanská iniciativa Lanškrounské fórum vyhlásila anketu novou, s větším počtem míst. Podle dostupných informací rozhodnutí v Lanškrouně zatím nepadlo. David Langer, Orlický net. V rámci projektu Junior TV, který připravuje občanské sdružení pro junior, navštívili studenti z Rychnova nad Kněžnou již po druhé Českou televizi. Tentokrát na ně čekaly workshopy tematicky zaměřené na tvorbu televizních zpráv a dokumentů. Vzkaz do budoucnosti připravili a také poslali zaměstnanci stavební firmy Statink z Kostelecké Lhoty. Firma zahájila v minulých dnech přístavbu svého sídla, a tak všichni pracovníci společnosti mohli vložit do základů budovy nějakou cennost a nebo napsat krátký vzkaz budoucím generacím. V pátek 23. května proběhne na zimním stadionu v Náchodě dlouho očekávaný koncert zpěvačky Lucie Bílé. Pro návštěvníky platí přísná pravidla, která si mohou všichni přečíst na webu koncertu. Například není povolen vstup s větším batohem, zakázány jsou také skleněné či plastové lahve a návštěvníci u sebe nesmějí mít ostré předměty, drogy nebo třeba pyrotechniku. Tradiční pochod přes tři hrady opět na svůj start přilákal tisíce lidí. Startovalo se ze tří míst, ze Sopotnice, Žampachu a také z Počtejna. Tady ale především rodiče s dětmi narazili na zásadní překážku. Naprosto nezvládnutou registraci účastníků pro 5-kilometrový okruh. Zcela zpomalený zapisovatel totiž registraci zdržoval tak, že někteří zájemci o pochod čekali ve frontě na registraci až hodinu a půl. Hasiči na Rychnovsku u příležitosti svátku svatého Floriána, patrona hasičů, uspořádali dny otevřených dveří. Velkého zájmu lidí se dočkali také na stanici hasičského záchranného sboru v Rychnově nad Kněžnou. Jsem překvapen, kolik lidí zajímá naše profese. Je to práce, která je zajímavá pro mládež a je tady spousta rodin s dětmi. Veřejnost si mohla prohlédnout prostory, které mají profesionální hasiči k dispozici. Vedle technického a sportovního zázemí byla k vidění i nejnovější požární technika. Nákladní vozidlo na podvozku Tatra 30 pro evakuaci osob a také nová cisterna CAS 30. Shodou okolností diváky překvapil ostrý výjezd hasičů k ohlášenému požáru ve Vamberku, kde mělo dojít k zahoření jakési dílny. Martin Dufek, Orlický net. Třetí ročník netradiční automobilové soutěže pro rodiče s dětmi proběhl na konci dubna v okolí Žamberka. Amatérské závodní posádky vedle jízdy autem na čas museli také plnit různé úkoly. Bojíte se něčeho, kluci? Ne! No koníček čeho? Že dojdou řízky. Posádky úkoly plnili nejen přímo na silnici, ale třeba také v arboretu domova pod hradem Žampach. Z jakých důvodů se jeden z mnoha jahodů nazývá červený? Tenhle. Červeně zabarvené květy. Tam. Mně se na tom nejvíc líbí, že i nějaký úkol můžu dělat já. Závodníci si v arboretu museli například poradit s otázkou, čemu je podobný křídlatec. Jde totiž o nižší strom nebo keř. Tady je křídlatec. Stanoviště jedna. Tudíž by měl být tady, jak jsme přišli tam. Na start se postavilo více než 50 posádek. Díky tomuto počtu se Rally Šmídl stala druhým největším závodem automobilových orientačních soutěží v České republice. David Langer, Orlický net. Regionální události pro Orlický net vyrobila Rychnovská studentská televize. Orlický.net. Regionální události.